Takže dobré odpoledne. Stojíme tady na místě, které je s Karlem Havlíčkem, jehož památku si letos budeme připomínat. Narodil se 31. října 1821, zemřel 29. července 1856. Máme tedy výročí 200 let od narození Karla Havlíčka a můžeme si položit takové dvě otázky. Jednak, proč se vracet ke Karlu Havlíčkovi po těch 200 letech od narození a jednak proč stojíme právě tady. Ta druhá otázka na to bude kratší odpověď, protože tady nedaleko jsou Karlovy lázně, místo, které je spjato s Karlem Havlíčkem, protože tam bydlel, měl tam redakci těch jeho proslulých Národních novin a tady odsud vlastně byl také odveden začátkem července 1848, když jej přišli zatknout. Nebylo to bezprostředně po svatodušních bouřích v červnu 1848, ale jeho texty a jeho chování příslušné úřady sledovaly po těch svatodušních bouřích a bezprostřední příčinou k tomu, proč byl zatčen, pak byl článek o národních gardách, který vydal v Národních novinách. To je taky taková historie, která se s tím Karlem Havlíčkem a s tímhle místem pojí, protože ty Karlovy lázně byly obšancovány policejními orgány a Havlíček, který se v noci vracel domů, tak samozřejmě byl varován, a aby si rozmyslel vlastně, co bude a jak bude tedy dělat, tak se ještě odebral tady kousek, je Karlova ulice, a v té Karlově ulici se ještě uchýlil na nějakou chvíli do kavárny a pak vlastně přišel a nechal se de facto zatknout, protože věděl, že by stejně asi uniknout nemohl a hlavně věděl, že budou brzy volby do poslanecké sněmovny, dnešní terminologii, tehdy ústavodárného sněmu rakouského, a že měl velkou šanci na to, že bude zvolen, opravdu zvolen byl, dokonce v 5 obvodech, a že tedy jako poslanec bude mít poslaneckou imunitu. Takže tady od těch Karlových lázní ho vezli na Pražský hrad, to je vlastně naproti přes řeku, kde na Pražském hradě byla jaksi prostory pro vězně, pro ty, kteří byli v souvislosti s aktivitami v tom svatodušním týdnu, v těch svatodušních událostech zatčeni. Pokud už mluvíme o těch Karlových lázních, tak vlastně to bylo také místo velice blízké tomu, kde Havlíček vlastně svůj pražský život začínal. On byl rodák z Borové, gymnázium vystudoval v německém Brodě a pak přišel do Prahy. To byla na takzvanou filozofii, která byla vlastně přípravkou na další fakulty. A toto studium absolvoval nedalekém Klementinu a bydlel tehdy na Staroměstském náměstí. A pokud teď stojíme na Žofíně, tak zase stojíme v místě, které je s Havlíčkem také spjato. Jednak nedaleko odsud byl také jeden z Havlíčkových bytů, ještě v době, než se stěhoval do těch Karlových lázní, a jednak samozřejmě Žofín, to je místo, kde se odehrávalo mnoho z těch významných vlasteneckých událostí a zejména asi tady bych musela připomenout Slovanský sjezd v roce 1848, na který Havlíček velmi intenzivně se připravoval, respektive připravoval tu organizaci toho sjezdu v tom smyslu zvaní významných představitelů ze slovanských národů. On tehdy absolvoval cestu do Polska, pak jel do Záhřebu a měl přesvědčovat vlastně budoucí delegáty o významu této události. Vůbec ten rok 1848 je pro Karla Havlíčka nesmírně důležitý, takže dneska si můžeme položit otázku, proč se vracet ke Karlu Havlíčkovi. Byl to člověk, který se dožil, jak už jsem řekla, v tom časovém vymezení sotva 35 let. Sotva 35 let, to jsou dneska lidé spíš na startu své životní kariéry a on tu svoji profesní kariéru končí, nebo je nucen končit v roce 1851, to znamená v době, kdy mu bylo sotva 30 let. Karel Havlíček byl člověkem, který byl
takový, on sám tvrdil, že je zrozen do boje. Byl to člověk, který se nebál polemiky, který se nebál konfliktu, který dokázal, a to je jeden z těch důvodů, proč si myslím, že stojí za to se k němu vracet, který byl schopen jít k podstatě věci, uměl si najít to, proč o něčem psát, uměl přijít na to, kde je ten, jak se říká, zakopaný pes, a za druhé to uměl skvěle a pohotově sformulovat. A sformulovat tak, aby tomu porozuměli nejen ti lidé vzdělaní, jako byl Palacký, Brauner a další významní představitelé vlastenecké společnosti, ale také obyčejní lidé. A právě ten respekt, který měl u těch venkovských lidí, u lidí na maloměstě, samozřejmě i u pražských obyvatel, tak to bylo to, co vlastně Havlíčkovi získalo renomé, co Havlíčkovi zajistilo, dá se říct, i nesmrtelnost. My máme tu příležitost teď vydávat korespondenci Karla Havlíčka poprvé vlastně v naprostém kompletu toho, co se zachovalo. A z těchto dopisů, které máme, tak je z toho vidět, protože mnohé byly, jsou rodinné samozřejmě, mnohé jsou přátelské, ale mnohé jsou od lidí, kteří Havlíčkovi posílali své názory nebo své postřehy jako redaktoru, ať už pražských novin, anebo národních novin. A to, z toho je vidět ten velký respekt a velká prestiž, kterou si Havlíček získal. Konec konců toho si byli vědomi i také úřady, protože psali o tom, že Havlíček je jeden z nejlepších a také nejnebezpečnějších novinářů své doby. A vlastně svým způsobem také nikdy nespustili Havlíčka z očí, nebo respektive jeho tvorbu z očí. Ať už to bylo v době před březnem 1848, kdy se stal Havlíček redaktorem pražských novin, stává se jim vlastně jako velmi mladý muž, sotva 25-letý, v roce 1846 od 1. ledna. K tomuto postu mu jistě dopomohl František Palacký, ale dopomohl i proto, že Havlíčka znal jeho důkladnou sečtělost, jeho obeznámenost s dobovými jak politickými, tak ekonomickými, tak kulturními záležitostmi. Věděl, že má zkušenosti i vlastně se po návratu z Ruska s tou ruskou zkušeností. To bylo něco, co do té doby v českém prostředí bylo v této podobě nesrovnatelné, ale hlavně ne, těch lidí, kteří jeli do Ruska, těch bylo víc, ale ne každý, nebo respektive jedině snad Havlíček dokázal, ať už studií Slovan a Čech, anebo obrazy z Rus, zdokumentovat to, co v Rusku viděl, jak z hlediska toho, co ho, řekněme, osilnilo, tak především z toho, co ho zklamalo, co ho vrátilo do reality, co mu ukázalo ten ruský běžný život opravdu v té nahotě. I to, že byl Havlíček vlastně doporučen jako redaktor pražských novin, tam se hrála roli ještě další významná skutečnost, a to, že Havlíček po tom návratu z Ruska, po takové menší epizodě, kdy byl ještě v tehdejším německém Brodě, protože mu zemřel otec, tak bylo potřeba z rodinných důvodů, aby tam nějakou dobu byl. A pak, když přišel do Prahy, tak vlastně na sebe jako mladý kluk, dá se říct, upozornil ostrou kritikou díla Poslední Čech Josefa Kajetána Tyla. K tomu už bylo napsáno velké množství děl literatury, velmi dobrých a bystrých postřehů. K tomu se nebudu vracet, ale jenom chci upozornit, že Havlíček, pokud si chtěl vybrat někoho významného, aby jeho prostřednictvím vlastně také upozornil na svoje názory, na to, jak má vypadat literatura v roce 1845, tak to opravdu ten Josef Kajetán Tyl byl výborná volba. Takového člověka tedy František Palacký doporučil do pražských novin a Havlíček se zhostil tohoto úkolu velice dobře. Pražské noviny byly vlastně jediné, dá se říct, noviny, které měly celozemský dopad, a Havlíček do nich vnesl to, co v nich do té doby nebylo. Totiž větší témata, ať už se byla o to otázka toho, jak spravovat a jak zřizovat obce, otázka školství a
úrovně učitelů, ale také jsem vnesl prostřednictvím článku o irském vůdci Danielu O'Connellovi vlastně otázky občanské a národní zodpovědnosti. A tohle bych chtěla zdůraznit, že tenhle ten moment toho Havlíčkova apelu na občanskou, ale zejména národní zodpovědnost, ale v tom sepěti. On říkal, my nemůžeme stát o to, abychom usilovali jenom o svobodu národnostní, ale my musíme chtít svobodu národnostní i občanskou a nesmíme rezignovat ani na jednu, ani na druhou složku. A tohle byla věc, kterou mohl prostřednictvím toho Daniela O'Connella vlastně vnést do té české společnosti, tedy pobídka k nerevoluční cestě, ale k systematické přípravě, k zodpovědnému přístupu k sobě samému, ke své profesi, k obci, ke svým spoluobčanům. A prostřednictvím četby, osvěty, prostřednictvím spolkové činnosti, shromažďování a tak dále. Bylo by to nadlouho, kdybych měla to Havlíčkovo působení v pražských novinách připomínat, ale jednu věc ještě musím přece jenom říct. A to byla vlastně schopnost oslovit veřejnost a získat si veřejnost právě i s tím apelem, že to, co je veřejné, je vlastně schopné konkurovat a je schopné přesvědčovat spíš než něco, co se děje jenom po tajmu a někde v zákrytu ve stínu. A to, co tedy Havlíček ještě dokázal v těch pražských novinách, to byly podpora sbírek na průmyslovou školu, kterou vlastně díky tomu, že zveřejňoval příspěvky těch jednotlivých lidí, včetně částek, včetně toho, odkud pocházeli, jaké bylo jejich sociální původ, tak tím dokázal obrovskou míru povzbuzení i ostatních lidí, kteří také přispívali. A i když se ta škola nemohla nebo neotevřela hned v době předbřeznové, tak to byl obrovský impuls pro takovou tu národní emancipaci ještě před revolucí 48. S Havlíčkem jsou spojeny především národní noviny. Ty začíná vydávat 5. dubna 1848, tedy bezprostředně po vypuknutí revoluce, nebo bezprostředně 3 týdny po vypuknutí revoluce. A národní noviny se staly vlastně symbolem českého novinářství toho roku 1848. V mnohem navázal na tu zkušenost, kterou měl z těch pražských novin, ale samozřejmě se otevírala další témata. Jednak ostrý konflikt česko-německý v souvislosti s volbami do Frankfurtu, jednak otázky přípravy voleb do zemského sněmu, do toho ústavodárného říšského shromáždění, o kterém jsem už mluvila. A tohle je zase strašně důležitá věc, protože volby byly vlastně v tom roce 1848 poprvé, kdy se odehrávaly. Mnozí lidé s tím neměli vůbec zkušenost, mnozí lidé ani nevěděli, že vlastně že o budoucnosti mohou rozhodovat tím volebním lístkem. A Havlíček také dokázal vlastně přesvědčovat a argumentovat, jaké lidi volit do toho zemského sněmu, jaké volit do toho ústavodárného shromáždění. Tam rozlišoval, do toho zemského sněmu volme ty, kteří jsou obeznámeni v domácím prostředí, v hospodářství a tak dále. Do toho ústavodárného, který se sejde ve Vídni, tam volme lidi vzdělané, kteří se vyznají v právních záležitostech, v politických záležitostech, protože ti budou rozhodovat o zákonech, které bude muset ctít celá říše. O tom, jak bohatě referoval, protože byl poslancem, o životě v poslanců a jejich aktivitách v tom ústavodárném říšském sněmu, to by byla samostatná, možná hodinová přednáška, to se nám sem určitě nevejde, ale prostřednictvím tohoto pořadu vlastně můžu jenom apelovat na všechny, kdo poslouchají a mají zájem, aby si vlastně, protože dneska jsou ty noviny digitalizovány, aby se do těch národních novin podívali a všimli si, s jakým, řekněme, s jakým nadějí, ale také s jakým kritikou Havlíček tu aktivitu poslanců samotných potom hodnotil. No, dostáváme se asi vzhledem k času, který je tady vymezen, ke kapitole, která je z Havlíčkova života, která bývá samozřejmě často nebo nikdy nebývá opomíjena a zároveň se stala vlastně takovou příležitostí k tomu vytváření určitého mýtu Havlíčkova, mýtu
Havlíčka jako mučedníka. No, k tomu zase je třeba prostě říct, s oporou v jeho korespondenci, oporou v jeho publicistických textech, že Havlíček byl člověk, který rozhodně, tak jak si mnozí po generace vykládali, že to byl člověk, který boural Rakousko, no v žádném případě. Havlíček si byl dobře vědom toho, jaká je konstelace v té střední Evropě a jemu nešlo o to bourat Rakousko, ale vytvořit stát, v němž bude Slovanům a Čechům dobře, kde budou mít zajištěna právě jak ta národní, tak ta občanská práva. To je jedna věc, samozřejmě mohlo by se to tady argumentovat mnohem obšírněji a důkladněji. Další věc, která bývá často zdůrazňována, když si vzpomeneme třeba na sochu Karla Havlíčka v Kutné Hoře a pak ještě mnoha dalších místech, tak tam stojí Karel Havlíček jako člověk, který vlastně máte představu, že to je ten řečník, to je ten prostě táborový řečník, to je politik v toho střihu, který, jak si ho představujeme pro 19. století. Opět to není tak úplně pravda, protože Havlíček byl především člověk, který psal a uměl jasně formulovat své stanoviska s humorem, někdy až s žíravým, ale rozhodně to nebyl člověk, který by vystupoval nějak výrazným způsobem třeba v té poslanecké sněmovně, v toho ústavodárného sněmu. Tam naopak spíš sledoval a poslouchal a komentoval pak svými texty, jestli tam vystoupil jednou, dvakrát, mnoho výrazněji, nemyslím teď nějaké krátké vystoupení. A samozřejmě ta jeho aktivita, jak v Národních novinách, která skončila v lednu 1850 a Národní noviny byly zastaveny, oni byly zastaveny několikrát v průběhu své existence, po každé se podařilo Havlíčkovi je obnovit, oživit, tak tentokrát v tom lednu 1850 už se to nepodařilo, i když Havlíček udělal všechno pro to, aby to zvládl. Odjel do Vídně, jednal přímo s ministrem Alexandrem Bachem a vlastně ujel takovým těm pražským kuloárním jednáním, ale šel přímo tedy k tomu nejvyššímu, kdo tedy o těch věcech rozhodoval, ale nepodařilo se to. Nevzdal se, a to je další vlastnost, pro kterou si myslím, že je důležité se k Havlíčkovi vracet, byl přesvědčen o tom, že to, co dělá, je opodstatněné a nevzdal se. A i když v Praze vydávat noviny nemohl, v Praze panoval od května 1849 stav obležení, pak po zákazu Národních novin už nebylo možné tady vydávat noviny. Odjel tedy mimo tento stav obležení a v Kutné Hoře vydává svůj Slovan. Od května 1850 do srpna 1851. Je to zase věc, která byla krátkodobá a přesto zaznamenala velký ohlas. Jednak velký ohlas, řekněme, mezi čtenáři, byť postupně ten život a ta možnost toho rozšiřování Slovana se byla úředně zakazována. Slovan nesměl do Prahy, Slovan nesměl do Uher, Slovan nesměl na další a další místa. Ani Havlíček nemohl po určité doby do Prahy, měl zákaz se sem dostat. Ale přesto ten Slovan se různými cestami ke svým čtenářům dostával a hlavně se ho obávala i úřední místa a pokusila se tedy vydávat jakýsi časopis, který by mu měl být oponentem, to byl Vídeňský deník. Ukázalo se, že bez ohledu na podporu, kterou ten Vídeňský deník od vlády měl, se Slovanem soupeřit a se Havlíčkovým perem a jeho pohotovostí soupeřit nemohl. Vláda tedy přistoupila k tomu, že byl přijat v červenci 1851 zákon o takzvaných výstrahách, to znamenalo, že bez ohledu na soudní řízení bylo možné po dvou výstrahách vlastně na potřetí ten časopis nebo ty noviny zastavit. Havlíček nečekal po těch dvou rychle vydaných výstrahách na tu třetí a sám 14. srpna 1851 svůj Slovan uzavírá, končí a se svými čtenáři se loučí. To ještě neznamenalo ovšem konec toho jeho důsledku toho jeho novinářského působení. On stál během svého života, jak říkám, v centru jak pozornosti čtenářů, svých ctitelů i svých oponentů.
On stál v čele pozornosti úřadů, ať už těch, které byly v Praze, nebo těch, které byly ve Vídni. A v souvislosti s tím také stál před porotním soudem, před porotními soudy, stál před nimi dvakrát. Jednou hned v roce 1849 pro svůj text, kterým analyzoval čerstvě vydanou takzvanou oktrojírku. Co to byla ta oktrojírka? To byla ústava, která namísto toho, aby byla přijata ústava tím ústavodárným shromážděním, tak byla oktrojována, tedy úředně nařízena vládními místy, takzvaná tedy hlavní osobností, tam byl samozřejmě tehdejší ministr vnitra Stadion, ale významnou roli tam hrály i další osobnosti, ať už to byl Alexander Bach nebo Felix Schwarzenberg. Takže Havlíček tehdy byl zdrcen tím, že byl rozehnán z Kroměříže, sněm, který byl z Vídně přesunut do Kroměříže, byl zdrcen tím, že nebyla přijata ústava a že tedy byla ústava úředně nařízena, a sepsal o tom článek, který byl vydán několik, možná 5 dní potom, co tedy se došlo k těmto událostem. Havlíček si to mohl dobře promyslet a vyargumentovat, a kvůli tomuto textu, který byl vnímán jako znesvěcení vlastně toho úředního dokumentu, tak stál před porotou, před porotním soudem. Porotní soud, to byla instituce zase, která byla nově vlastně zřízena v době revoluční, a byla to instituce, kde měly probíhat soudy, teď nebudu zabíhat do podrobností právně historických, ale důležité bylo, že byla veřejná. A takže ať už to tedy byl tento soud kvůli tomu článku Výklad oktrojované ústavy ze 4. března 1848, a nebo pak ta slavná kutnohorská porotní, to slavné kutnohorské soudní jednání, tak to bylo také, to bylo v listopadu 1851. Oba ty porotní soudy vyškly Havlíček nevinen. Ten listopad 1851, i když tedy bylo vítězstvím Havlíčkovým, tak už si Havlíček byl dobře vědom, že tím celá ta jeho záležitost rozhodně nekončí, že zašel, abych tak řekla, příliš daleko. A také se o jeho osudu už nejednalo před porotním soudem následně, ale jednalo se v těch nejvyšších úředních místech ve Vídni. A Havlíček byl vlastně internován a odvezen už v té době z toho německého Brodu. Zase ve výtvarném, v literárním zpracování je ten únos vlastně z toho Havlíčkova, dnešního Havlíčkova Brodu, vylíčen mnohokrát. A stejně tak mnohokrát je líčen pobyt v Brixenu. U toho bych se ještě na chviličku zastavila. Často bývá interpretován Brixen dneska mimořádně turisticky atraktivní místo. Místo, kam se jezdí v zimě, v létě, kam to táhne mnohé lidi do krásného vysokohorského prostředí, na dohled Itálii. Ale uvědomme si, že Havlíčka tehdy odváželi daleko za Brennerský průsmyk. Vzdál do prostoru, který byl naprosto vzdálen tomu, kde dosud žil, ať už z hlediska přátelských kontaktů, z hlediska profesního, a hlavně ho odváželi bez soudu. Oni ho odváželi v situaci, kdy nevěděl, jestli tam jede na rok, na měsíc, na dva. On ani v první chvíli nevěděl, kam vůbec jede, protože mu ani tohle neoznámili. Takže to byl moment, který se jaksi příčil všemu tomu, o čem bychom mohli říct, že je jaksi právní stát, tohleto rozhodování mimosoudní. A Havlíček v tom Brixenu byl sledován jak z hlediska svých osobních kontaktů, tak z hlediska cest, kam se vydal. On měl vymezen vlastně prostor 1,5 míle od toho Brixenu. To byla další věc, která ho svazovala, a i když tam po nějakou dobu s ním mohla být manželka a dcera Julie, tak to, co potřeboval ke svému životu, to znamená perspektivu, kontakt s lidmi, tomu tam scházelo. Dopisoval si s mnohými, ale i ty dopisy byly sledovány. Ne snad obsah, ale to, komu píše, jak často mu píše, a také to, od koho a jak často dopisy dostává.
Takže z tohoto hlediska rozhodně Brixen nebyl žádným místem, které by mělo charakter nějakého lázeňského pobytu. Bylo to místo, kde on, jak si známo z těch dopisů, velmi strádal psychicky. A zase na druhou stranu ty dopisy z toho brixenského období potvrzují i tu snahu hledat, co bude dál. Protože předpokládal, že jednou se musí vrátí, že za pomoci přátelí příbuzných se dostane z toho brixenského z té brixenské internace zpátky. No, dostal se ale v situaci, kterou už to neočekával, nebo která ho zastihla jako velice tragicky, protože v roce 1855 mu byl povolen na jaře vrávrat domů. No domů. Domů znamenalo do Německého Brodu, nikoli do Prahy, do centra pražského vlasteneckého a společenského života. Domů to už znamenalo i to neznamenalo ani k manželce a k dceři, protože manželka v těch dnech, kdy on z toho Brixenu odjíždí, tak podlehla pravděpodobně tuberkulóze. A takže on se vrátil a už se dozvěděl jenom to, že jeho choť zemřela. Vrací se tedy do Německého Brodu a každou cestu, kterou mohl absolvovat mimo ten Německý Brod, tak musel o to žádat úřady. A jednou z těch cest byla také cesta přes Prahu, vlastně potom do Lázní, Šternberg u Prahy, a to bylo poslední místo, které Havlíčka ještě zažilo jako člověka, který držel pero v ruce a psal korespondenci. A pak už odsud ho odvážejí do Prahy, do bytu jeho švagra, do bytu, do rodiny, kde žila jeho dcera Zdeňka, zemřít. Jeho pohřeb 1. srpna 1856 se stal takovou manifestací. Mnozí z těch českých vlastenců, kteří se obávali po jeho návratu, teďko budu taková trošku osobnější, mu podat ruku a setkat se s ním, tak na ten pohřeb přišli a někteří asi s úctou a respektem k Havlíčkovi a mnozí i možná i s tím, že v nich hlodalo takové svědomí, jestli se vlastně neprodali, nedali v těch předcházejících týdnech a měsících a letech příliš lacino. Děkuji za pozornost těm, co poslouchali, a ještě více poděkuji těm, kteří se do díla Karla Havlíčka začtou. Uvědomme si, že to beletristické dílo vlastně jeho současníci mohli znát jenom z opisů, ale protože vyšlo knižně až daleko po Havlíčkově smrti, zatímco tu publicistiku mohli znát ti, kteří o tom měli zájem bezprostředně, jak z pražských novin, tak z národních novin. A děkuji tedy také historickému ústavu, že připomene to Havlíčkovo jubileum v říjnu tohoto roku i dalšími nějakými aktivitami, protože si myslím, že pro Havlíčkův odkaz je důležité znát jeho dílo a nikoli vytvářet legendy a mýty.